Závěr dubna patřil na hřišti kopané v Příboře nejmenším fotbalistům, fotbalistům prvních až třetích tříd. Tři školy bojovaly o postup do okresního kola turnaje McDonald's Cup. McDonald's Cup je postupovým turnajem školních družstev. Začíná třídním a školním kolem, pokračuje kolem okrskovým. Okrskové kolo skupiny C probíhalo na hřišti FK Primus Příbor za účasti tří družstev, které školy vytvořily 11 a vícečlenné týmy malých fotbalistů. Je to základní škola Jičínská, pak je to základní škola Petřvald a základní škola Frenštát Jiršová. Měl se zúčastnit ještě Mořkov, ale ten dneska odstoupil. Dvě družstva z každé skupiny, i z této, měla šanci postoupit do okresního kola. V rámci Novojičínska je 6 skupin, ve kterých byly 4 až, v každé skupině 4 až 5 družstev. A z těch 6 skupin postupují 2, takže pak v semifinále budou 2 skupiny, myslím po 5. Turnaj měl premiéru před 14 lety a před 6 roky žáci základní školy Jičínské, tehdy v kategorii 5. tříd, postoupili až do krajského kola. Tam obsadili 3. místo. Jak letos hráli ti nejmenší? Je to skupina 1. až 3. ročník, takže to jsou ještě malinčci a začínající hráči, takže hraje se to tak všelijak. První zápas my jsme remizovali s Petřvaldem 1-1, druhý zápas Frenštát vyhrál 1-0 nad Petřvaldem, takže je to otevřené a uvidíme, jak budeme hrát my teďka. Frenštát v oranžovém začal velkým tlakem a hned ve druhé minutě první čtvrthodinky vsítil gol. V zápěti zmařili protiútok domácích v červeno-černém a tlak hostů pokračoval. Domácí nevyužívali svých šancí, opatrně bránili a brankář měl plné ruce práce. V závěru první poloviny si přesto domácí tým vytvořil několik vyložených šancí, ale brankář hostů je zvládl. První poločas skončil 3-0 pro hosty z Frenštátu. Ve druhém poločase domácí přidali na útočnosti, zesílili obranu. Na výsledku to bylo hned znát. Už se zdálo, že Příbor skóre otočí, přesto nakonec Frenštát zvítězil jednobrankovým rozdílem 4-3. Do okresního kola postoupili obě družstva, Frenštát z prvního, Příbor z druhého místa. Musím tady poděkovat zdejšímu fotbalovému oddílu, protože máme tady Benjamínky, kteří jsou ten první až třetí ročník, takže i ten výběr byl takový, že jsem tady se zúčastnil jejich tréninku a společně s trenéry jsem to vlastně vybíral.